Čau, když lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět další předmět zadarmo. Máme tady tyhle ty luxusní křídla, začal nám FIFA event, jak si můžete všimnout, takže oficiální FIFA křídla vypadají hodně dobře, takže určitě doporučuji si je získat. No a jediný, co budete muset udělat, je jít do FIFA hubíčku a tam si povíme, co dál. Jdeme na to. Paráda lidi, hra se nám načítá FIFA World, jo, pěkně, takže FIFA hubíček je tady a my jsme uvnitř, OK. No a jak si můžete všimnout, aby jsme dostali ty křídla, tak tady musíme najít všechny tyhle ty písmenka FIFA World a pak to dostaneme. OK, tak jdeme hledat a já tamhle možná vidím, OK, tak běžíme. Tamhle jedno asi Ičko to vypadá, nice, je dobrý, že to docela svítí. Kudy se tam dostanu? Skočím tam tady tudy? Maybe jo, když se budu trošku snažit. Yes, jsem tam. A je to tam, Ičko máme kompletně za sebou. Tak a jdeme dál tady z toho stadionu. Jo, proč jsem nešel jako člověk? Mohl jsem jít tady normálně po schodech. Ne, já jsem šel prostě jako buran. Tamhle F-ko, nice. Takže si pro něj v klidu doběhneme. Ježíš, kudy to jdu zase? Já koukám po krajině. A vůbec se nesoustředím. OK. Tak, tadyhle máme jedno R-ko. Tak, super. Tak, doskáčem si pro R-ko. Bomba. Když jsme tady ve vejce, koukám, že tamhle O-čko. Kde jsem to viděl tady? OK, O-čko. Tyjo, tady se někdo může dělat bohýnek. Luxusní. Tak, blížíme se pro další písmenko, což je D-čko. Tak, bomba. Takže tady je Dčko u staďáku. Bomby. Ten se mi líbí, jaký to dělá zvuk, jakože dáme skoro góla. A chybí nám 4 písmenka. OK, takže ten stan... Jo, je tady. Skovaný ve stanu. Ještě jsme sem šli. Máme tady další ve stanu. OK. Tamhle je Fko. Yes. A tadyhle je možná další písmenko. Takže nám bude chybět F-ko, V-čko a L-ko, jedno písmeno bych typoval. Budeme muset ještě někde najít. Nikde je ještě skovaný. Tak, F-ko máme. Tamhle, co to tam je? To je dvojitý V a L-ko nám bude chybět. Takže pak budeme muset najít L-ko. OK. Takže tadyhle je dvojitý V. Tak, super. A potřebujeme najít poslední písmenko, což je L. No a lidi, a jak koukám, tak hodně lidí psalo, že Elko je v obíčku, který se nachází tadyhle u této hlavní budovy. Takže tam doběhneme, dáme si obíčko a tam by na nás na konci měl čekat Elko. Yes, oby, už to tady vidím. Takže se tam jdeme teleportnout. Koukám, že nás tam bude skákat hodně. Hodně lidí potřebuje písmenko L. Nice, tak jdeme. Yes, lidi, tady je Elko, dostáváme več. Krásná animace na odemknutí tohletou UGCčka, jo, křidílka máme u sebe. Koukám, že nám tady nabírají i různý badge, když to budeme hrát třeba ještě minutu, tak nám tady skočí další věc. OK, lidi, ale my jsme si přišli pro tyhle ty křídla a ty máme u sebe. Tak jo, lidi, to by bylo všechno. Já budu rád, pokud mě neodebíráte, když tam hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj!